Jsme v Eliášce, v bývalé továrně na výrobu ověsových lustrů firmy Elias Palme. Místní tedy tomu říkají také Šenovský zámek. Dům se majestátně tyčí nad kamenickým Šenovem a dnes už spíš jen jako torzo připomíná slavnou éru výroby kamenicko-šenovských lustrů. Teď se nacházíme ve slévárně. Slévárna se nachází na konci celého areálu přímo naproti té průčelní budově a oproti té průčelní budově byla postavena v roce 1906, to znamená rok poté. A právě tady se vyráběly veškeré kovové komponenty, které byly potřeba na výrobu těch ověsových křišťálových lustrů. Slévárna je dnes z celého areálu také asi tím nejzachovalejším, co tady můžeme vidět. A myslím si, že ta dvoupodlažní přivýšená budova má také svou estetiku. A tady v tomhle pravém křídle hlavní budovy probíhalo veškeré zpracování kovu. Ať už to byla pasírna, galvanovna, leštírna. A i právě proto je na konci tohohle křídla takový signifikantní světlík. Protože právě pod tím byla ta galvanovna, odkud se odpařovaly různé chemikálie a kyseliny. A bylo potřeba tyhle prostory řádně odvětrat. Ta historická budova, kterou v roce 1905 nechali vystavit synové Eliase Palmeho, měla půdorysný tvar písmene U. A nyní se nacházíme na takovém spojovacím mostku, který spojoval obě ramena právě toho písmena U. A pod náma se nacházely záchody. A podle místních obyvatel, kteří zde ještě kdysi dávno pracovali, tak ti říkali, že ty záchody byly tím nejoblíbenějším místem v celé té továrně. Že tady se rádi scházeli a zašívali a tady spolu mohli klábosit. V nejvyšším patře Eliášky byla vzorkovna, nebo místní tomu říkali taky výstava. A tady právě visely vzorky těch lustrů a různých ověsů, které se tady vyráběly. Možná je taky dobrý připomenout, že tady v Eliášce nikdy nebyla sklářská huť. Ověsky se sem dovážely z ostatních provozů, které vlastnil Elias Palme, jako například ze Smržovky, kde se právě ty ověsky vyráběly a tady se potom zpracovávaly, montovaly do těch hotových lustrů, balily, fotily a hlavně představovaly těm klientům. A tady se taky uzavíraly ty smlouvy. Ta nosná konstrukce Eliášky je ze železobetonu, stěny jsou potom dozdívané a možná právě díky tomu železobetonu a díky tomu brzkému použití železobetonu už v roce 1905 Eliáška ještě do dnešní doby aspoň trošku stojí. Architektem Eliášky je místní stavitel Adolf Richter. Kdo je ale autorem té krásné secesní fasády na průčelí, do dneška moc nevíme. Někdo říká, že by to mohl být Leo Kamel, což je místní rodák, později také žák Jana Kotěry ve Vídni a vídeňský architekt, který je mimochodem autorem taky místního kamenicko-šenovského kina. V roce 1701 rodina Palme, původem tedy z krásné Lípy, kupuje jeden z kamenicko-šenovských mlýnů a tím dává vzniku slavného rodu Palmů tady v kamenickém Šenově. V roce 1827 se do původně pekařské rodiny narodil Elias Palme, který se vyučil pasířem nedaleko tady v České Kamenici. A potom, co absolvoval vojenskou službu, se vrátil zpátky do kamenického Šenova a založil tady svoji vlastní pasířskou firmu. To bylo v roce 1849. Ono i pár let potom, co Elias zakládá svoji firmu, tak si bere za ženu Johanu Günther, což byla dcera obchodníka se sklem a malíře skla. A možná to právě Elias se inspirovalo k tomu, aby spojil své pasířské umění právě s tím sklem a tím dal vzniku křišťálových ověsových lustrů, na kterých se potom firma stala světoznámou. Ona doba přála výstavbě honosných paláců a jiných reprezentativních budov a právě zakázky třeba do Milána, do New Yorku nebo do Říma firmu Elias Palme rychle vyšvihlo mezi celosvětovou špičku. A do podniku se pomalu začali angažovat i všichni tři Eliasovo synové. On v roce 1893 Elias Palme po vleklé nemoci umírá a do vedení se už dostávají ty jeho tři synové. Ale firma vzkvétá a budova Eliášky se pořád rozrůstá, ale pak bohužel přicházejí války. Ale Eliáška právě se svojí velkou kovovýrobou byla pro armádu velice důležitou a najednou se v Eliášce přestalo vyrábět sklo, ale vyráběly se kovové komponenty sloužící pro výzbroj a výstroj armády. A ono už i po druhé světové válce, kdy byl majitelem firmy synovec Eliase Palmeho, pan Harry Palme, a tak vlastně využívá toho, že právě najednou byl nedostatek toho surového železa, toho železného materiálu a začíná vyrábět celoskleněné lustry, čímž se i trefuje do vídeňského trendu a paradoxně po té válce ta firma neskutečně skvétá. A bohužel, co jí poté zarazilo, tak byla změna režimu,
A i Harry Palme jako poslední soukromým majitelem firmy po odsunu vlastně z Kamenského Šenova směrem na Prácheň, tak v osamění a za dosud nevyjasněných okolností umírá. Po změně režimu se z firmy Elias Palme stává národní podnik Lustry a z Eliášky se stává podnik číslo 1. A výroba z Eliášky se potom kompletně stěhuje v 70. letech a tím je vlastně tak započatá zkáza Eliášky a obrat v ruinu. Po ukončení provozu v 70. letech Eliáška v podstatě už začala chátrat. Částečně tady byl ještě nějaký sklad nábytku a občas se ten dům využíval, ale prakticky, když v domě není život, tak dům začíná chátrat. A v roce 2007 byla Eliáška dokonce zapsaná na seznam kulturních památek, ale rychle za sebou v podstatě několikrát změnila majitele a s domem se nic nedělo. Iniciativ na záchranu a obnovu Eliášky bylo několik. Jedním z lidí, kteří se velice zasadili o nějaké spopularizování Eliášky, byl i vídeňský rodák, pan Petr Rád, dnešní čestný občan města Kamenský Šenov. A další vize potom uvažovali o vzniku muzea lustrů a svítidel, o ateliéru rekonstrukcí a repasí lustrů a samozřejmě i o ubytování a restaurací. Ona se říká, že naděje umírá poslední a i když je Eliáška dneska jenom jednou ohromnou ruinou, tak ten příběh v těch jejich zdech pořád je a myslím si, že ho pocítí každý, kdo sem přijede. A stále si myslíme, že aspoň části a ty nejdůležitější části, jako je například tady ta průčelní secesní fasáda, se dají zachovat. A dneska Eliáška zkrátka čeká jenom na osvíceného investora, osvíceného majitele s velikou vizí a hlavně s velikou chutí udělat něco pro Kamenský Šenov a i pro náš národ, protože tady se psala velká historie.